Dělali jsi tam ty hodiny? No, normální rek, natáčení. No. Počkej. Ham. Tak už mi to pust. Ham. Jdeme lásky, miláčku. Bude to na celý sedačce. Jde rozhodně. Ham. Pust to. Ty jsi otesánek, počkej. Miláčku. Ježíš Maria. No, je to tam. No, největší nešika je máma, vej? Ta zaplácala celou sedačku, podívej se. Tam jí ukáplo. Ukáž, máš tady na ruce. Ham? Tady už to vypne. To vypne.